No ale to jsou vtíček, ale dobrý. Jsou moje dva největší úspěchy v kariéře. Vypadl jsem z okna a zapálil jsem si byt. To přepálí, no. Trošku. Už to začíná. Tak jsem nosil ty žetony. On tam protožil třeba 300 tisíc za 20 minut. A třeba co se stane, když tak jako třeba něco posereš a přijdeš tak jako třeba domů později, nebo? My mají méně švihne. A už to jde, jestli to bude horší, tak to je strašný. Mně to přišlo takový strašně divný, že vlastně tam někdo dává Čechovi a říká, no. Pojď sem, vysar se na něj. To už jsem má nasranej. Nejste vy tam hoši tak trošku baletky? Bývalá velká naděje českého juniorského fotbalu. Součást zlaté fotbalové generace, ale taky pěkný průserář. Člověk, který se dle vlastních slov nejvíce proslavil tím, že si zapálil byt a vypadl z okna. Dnes přišel svou odolnost otestovat Martin Fenin. Tak jo, Martine, já tě tady vítám. Ahoj. Moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Hele, nějak to nevyhledávám, ale nevadí mi to. Nevyhledáváš, jo? A co dneska tak jako můžem čekat? Myslíš, že to dáš, nedáš? Já jsem to říkal před natáčením, jako já jsem se vybral fakt blbý den, já jsem se dva dny zpátky, no vlastně ještě včera, trošku najebal a nejsem si úplně jistý, jak to bude reagovat moje tělo. Takže Martin Fenin jako za mladá, jo, prostě. No, to jednou umíš, tak to umíš pořád. No. Přesně, co se mládí naučíš. Přesně, tak na kole. No vlastně, já jsem měl připravené, ale ty znám tady přines krásný dárek, tak možná bych začal u toho. Co jsi nám to tady přines? Hele, je to absolutní novinka. A já tím ovládnu celý trh, já vybudu impérium. Se mi líbí. Protože tak logo všichni asi vidějí, že jo? Mm-hmm. Doufejme. Jsou moje dva největší úspěchy v kariéře. Vypadl jsem z okna a zapálil jsem si byt. A je to míchaný drink, který tady v Čechách není. Já jsem žil v Německu, tak jsem se tam něco odpil už tady těch míchaných drinků. A ty mají 10% vlastně 10% alkoholu a tady v Čechách to nikde není. Všechno to je osekaný na 5%. Mm-hmm. A já jsem tady se Šmakecama společně s Drink to Go. S mým investorem chceme teď vstoupit na trh a povinně to budou kompít úplně všichni. Tak pak musíš dát vědět. No, to pak dám vědět samozřejmě, jak to chutná. Mě tam, máte nějaký slogan, třeba já nevím, kdo neskáče z okna není Čech, nebo tak něco? Tak kdo neskáče není Čech, to máme na tom, že to jsem si dělal kolekci svých triček, tak to mám jako, to mám na sobě, neskáče není Čech. Člověče, tak to pak asi možná koštujeme, ne, ještě? No, já teda nemůžu, mě by to doma neprošlo, ale... Jo. No to nějak úplně nekoresponduje s tím, co jsi říkal, že jsi před pár dny tak jako se sundal mírně. No, to právě proto. Jo, takhle, teď máš jako... Takže dneska už se nebo koštuju nic, no. Jo, teď si měsíc nic neokoštuješ. No, ale já jsem vlastně chtěl začít zlehka a tím se k tomu trošku dostáváme, mě by zajímalo. Pamatuješ si třeba na seriál Rychlá rota? No, Kežitka. No, já jsem se chtěl zeptat, jestli tam máš nějakou oblíbenou postavu. Mám, no, já tak říkám i svojí ženě. Tak, ty máš svoji ženu Gadgetka a mě tam zajímalo, ona je vlastně policistka, že? Mm-hmm. A ty jsi bývalý průserář poměrně značný. Mm-hmm. Jak to u vás doma tak jako vypadá? Kdybys mi popsal takový váš běžný den? No tak jako tam jednoznačně nosí kalhoty ona. Jo, je to tak, jo? Moc si to nedovolím, no. Ne. Když teda pak to také ujede, ale jako spíš sekám latinu. Jo. Takže poslouchám. Posloucháš, jo? Mm-hmm. A třeba co se stane, když tak jako třeba něco posereš a přijdeš tak jako třeba domů později, nebo? Mají mi švihne. Jo? Jako fakt, neděláš si prdel. Ale všechno v rámci mezí. Jo, jasně, samozřejmě. Dostaneš KO a potom, co se probereš, tak řekneš, omlouvám se, už se to nebude opakovat. No, tak jsem slyšet, no ale jako není zase tak strašný, ale už se to stalo. Teď už vybíráš, jeden pálí, jeden nepálí. Teď, jak jsem to pochopil, tak je to vlastně jako taková i sranda vlastně. Já vlastně ano, na ruletě, 50-50, červená, černá. Takže to může být dobře. Může to být a dobře. A já vlastně dokonce můžu jít tam nepálivý. Teoreticky, akorát se pak nedostaneš do síně slávy. Do síně slávy se dostaneš. Ale vyhraju vlastně, že jo. Myslím, že ruka byla nahoře brzo.
No a zatím dal softíček, ale dobrý. No zatím to jde. Takže to jsem netrefil. Takže jsi to trefil. No ale jakoby já chci, jo. Já nechci spálit. Jo, ty chceš netrefit to. Takže no, to je jedna nula. Čili tvůj cíl je zatím jediný, nebo opačný než všech ostatních. No potom, co jsem mi stalo před těmi dvouma dnama, tak to proto dělal. Hele, myslím, že by to byl lepší komfort. Jako. A prosím tě, můžeš jen tak jako prozradit, co tak se tak jako dělo před těma dvěma dnama? Tak jako to co je publikovatelné. To jsem tam už makal doma. Já jsem dostal nějaký tej, já jsem dostal... Měl si tasting, já jsem měl promo, no. Zostala mi to tam, tak jsem si to... No. Jo, fakt to píše. Takže jsi to okoštoval a funguje to. Funguje to teda. OK. To přepálí, no. Trošku. Už to začíná. Takhle, ty jsi jako tepličák, tam si prožil dětství, že a velkou část života, ale narodil ses v Chebu, protože pokud vím, tvoje babička tam byla ředitelka nemocnice a chtěla si pohlídat tvůj porod. Že jo? A... Jako to mě mrzí strašně, jako co se týče, že to prostě musí někde být zavedený, že jo? Prostě pořád se píše, že jsem z Chebu, já to nikomu nevysvětlím, tam to nejsem. Já jsem se tam fakt jenom narodil, ano. Já jsem tepličák, ještě jsem hrdý tepličák, já jsem dokonce čestný občan Teplic. A čestný občan Chebu ne. Takže já jsem čestný občan Teplic, ale všichni mi říkají, že jsem z Chebu. Protože já ten nechci, jako vadí mi to. No a přitom ono to ale tak bylo, že ta babička, když zjistila, že porod je v pořádku, tak tě převezli do Teplic a tam už si dozbytek to. Takže jenom ten akt. Takže ostrá babička byla prostě ta jako... Chtěla to být pod kontrolou, no. Jo. A taky doktorka, že mámko doktorka. No a mě zajímalo, zdědil si třeba něco po nich, jako třeba chceš mít taky věci pod kontrolou, nebo jak to máš vůbec obecně takhle v životě? Kontroluješ to si ten control freak? Jo, nebo... jsem. Jo? Mm-hmm. A jak se to třeba projevuje? Tak jsem třeba žárlivý hodně. Takhle, jako žárlivý můžeš být, ale nemůžeš s tím asi nic dělat, když doma to příjemný, vládne ale... gadgetka. Tak, no. No, ale já bych se teď dostal vlastně trošku k tomu fotbalu a mě by zajímalo, ty jsi řekl, že tvůj nejoblíbenější fotbalista je Roberto Baggio. Mm-hmm. Platí to. A máš i dres od Raula, že jo? Mm-hmm. Ten ti ho dal nějak v šatně, nebo jak to bylo vůbec? To je asi nejkrásnější jakoby vzpomínka. Takhle, já jsem miloval Roberta Baggia. Vlastně asi miluju, protože jsem asi... No mě, jenom, jak to řekneš to jméno, já se vrátím do dětství a úplně. A já prostě, jsem vlastně asi druhýho nebo třetího neoblíbenější fotbalista, jsem měl fakt Raula. Jo. Takže pak se mi povedlo, že jsme vlastně proti Německu hráli, hrál za Schalke. A já jsem po zápase, skončil zápas, všichni jako jdou se s fanouškami, jsme pohráli nějak, tak jsem za ním šel a tu moji českou angličtinu, protože tu anglickým znamenem, jako tu klasickou z Egypta, z Urgády, angličtina, velký talíř, tak jsem mu řekl, jestli mi hrál dres. A on se na mě podíval a řekl, že jo, ale že v šatně takhle ukázal. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, tak to mě má v prdeli. Tohle totiž já, když jsem někomu řekl, tak jsem mu pak interes nedal, že jo. To byl pěkný. No nic, takže jsem šel do sprchy a já jsem jak vždycky jeden z posledních ve sprchy a měl jsem super vztah s kustodem, Italem. Mm-hmm. Pořád jsme se všichni dělali prdel a to. A on za mnou přišel a říkal, že tam na mě čeká. Říkám, ho, kdo? Raul, to si do prdele, vole. Tak jsem vylezl na haty a tam stál Raul s tím dresem. Já říkám, ty vole, co teď mám dělat? Tak jsem začal tu krabici, ty máš ty dres, jak jsem to začal všechno vyhazovat, protože ten dres jsem nemohl najít. Nervózní, no, ale fakt borec, jako. No a tam by mě zajímalo, ty jsi tam vlastně byl v té době jako asi české zlaté éry, jako v uvozovkách, tam byli ti nejlepší hráči, jako prostě Čech, Nedvěd, Rosický, Koller. A kam si myslíš, kam to zmizelo, jako? Kam jste vlastně vy, celá tahle generace zmizela? A teďka to není. Jo, tak musíme si říct, že to byla neskutečně mimořádná doba. Já si teď si vzpomínám, když jsem, teď píšeme tu knížku s Kubou Kovákem, tak vlastně si ten celý život, jako... Tak, ten se právě dostane. Vlastně projíždím, takže se hodně věcí mi najíždí. A jsem vlastně, že jsem tam jel a to jsem byl jako fakt dobrý v té době a byl jsem jako největší hvězdička, hrál jsem Bundesligu a přijel jsem tam a tam jsem byl podle mě na úrovni nějakého kustoda, tam vlastně všichni to bylo, AC Milan, tam vyhrál Ligu mistrů, tak tam prostě se byl jsem tam jediný Amara Matějovský, my jsme to vždycky říkali, jsme účastníci zájezdu, já z Teplic z Boleslavy a tam Telemiračka se dostala tu nominačku, tam se dělat, takže tam se tam skákal na premiér, líž hrát i tam Teplice, Boleslav. Takže tam tě to jako usadilo, tak jako... Ale hlavně, co na tom nejúžasnější, já jsem nezažil asi nikde lepší partu, než to tam měli oni ty kluci. To vlastně, to byli všichni světové hvězdy, kapitáni ve svých týmech, a tam prostě mezi s nimi, si prostě jenom s nimi seděl a oni byli úplně normálnější, jak ostatní někde fotbalisti v lize, co si mysleli, že jsou bůví, nejsou. A oni byli strašně pokorní, no. To tak bývá, že když jako fakt něco umíš, tak pak si jako v pohodě. A jak třeba probíhaly ty třeba v kabině, když jste byli, nebo co ti, víš, když na to zavzpomínáš, já si to chci představit, no když tady ti lidi seděli prostě pospolu v jedné kabině. Já ti to řeknu takové, že to, jak jsem byl jakoby šokovaný, já jsem přišel na ten první sraz, druhý, a seděl jsem v autobuse a seděl za mnou, seděl jsem prostřed,
A Petr Čech seděl za mnou a nakonec se nade mě a vypadal mi prostě o tom, jak Chelsea, jak Ševčenko. Já jsem říkal, ty vole, to je bomba. A najednou slyším zazadu z autobusu. Ty vole, nech ho Google do prdele, ty vole. Ty vole, pojď Feňo, pojď dozadu, ser na něj, oni tam vymele ten. A já si říkám, ty vole, tak já tady jsem s Čechem a teď oni si tam dělají prdel, tak ne. A to vlastně ty kluci spolu byli od nějakých 14 let, takže oni se nebrali jako na beze sebou jako hvězdy, takže si měli ty svoje nějaký srandy, ale mi to přišlo takový strašně divný, že vlastně tam někdo dává Čechovi a říká, Feňo, pojď sem, vyser se na něj. Jasně, panče. A já si říkám, panče, vyser se na něj, on každému to vybyt. No, vyser se na něj, já zavolal tě Pavel Nedvěd a začal mluvit o Láci. To jsem jediný nezažil. Ne, to už jsi nezažil? Ne. Ten skončil 2-6 a já jsem měl 2-7 první start. Jako viděl jsem ho někde ve městě, ale jsme se potkali, ale v kabině jsem si nebyl. Ale a kdyby ještě měl zazpomínat na nějakého fakt, jako, kdo byl třeba největší osobnost z té kabiny nebo z toho nároďáku tehdejšího? Kdo fakt to jako tam melil? Tam byli všichni byli osobnosti. Tak já jsem měl nejblíž, nevím, jestli to bohu tím průšlům, já jsem měl třeba Milanovi Barašovi, tak to byl zase další můj vzor, vlastně jsem v 15 letech. Jak byli oni na Euro, tak já se chtěl mít taky modrý kopačky jako on. A pak tam s ním sedíš, takže pak ještě jsem se stali kamarádi. Ale to máš u Folše asi podle mě nejvíc. Si vím, že byl ve 4 zemích. Ve 4 byl kapitán ve všech těch zemích. To... 4 jazyky, jako ten jako... To je asi frajer. Osobnost, ne? Zase, viď? Vypadá to, že jsi to zase trefil. A dobrý. To už jsem mal nasranej. Já jsem byl ještě... Tak střílíš dobře. Jak jsem to řekl s tou ruletou, tak já jsem začínal, jak si říká ty doby, že se měnějí, tak já jsem... Teďkon jsou asi víc jako sociální sítě a za nás jsou jakoby ty hráči starší, tak to byl gambler. V té době prostě byl takový nešvar, všichni gamblovali. No to je pravda. Všichni, ale... Chodili to na se chodili mezi tréninkama a tam šli tam... A jak to, jak to? Ta Petr nikdy nechytlo, mě to jsem měl jako hodně nešvarů, ale jako tohle mě nikdy jako nechytlo. Hele, a když tam chodili, tak jako, kolik tam tak třeba nechali jako částky? Nebo tak jsem, že já jsem bydlel doma v Teplicích u rodičů na 20 a bral jsem, když jsem začínal úplně v 16, jak jsem měl 6700, to byla minimální mzda. No a teď já nebudu jmenovat, ale prostě to bylo třeba... No a já vzal mě sebou, se nejmladší věc chytají sebou, že? Tak jsem šel, musel jsem mě držet, já jsem dokonce mě vzal i na tu živou ruletu. A to jsem zažil jenom s nima. To už samozřejmě lítá jinak, že jo? No. Tak jsem nosil ty žetony. On tam protožil třeba 300 tisíc za 20 minut. Říkal, ty kula. 300 tisíc za 20 minut, když byl průměrný plat 6 tisíc. No to jsem měl já. Oni byli v Teplici, tam měli dobrý platy ty hráči. To byl docela známý hráč tady to, ale... Prostě já tam byl, že jo? Teď jsem koukal, to byly 5 tisícový ty, že jo? A říkám, ty kula, kolik toho mám? A vždycky mě krávalo vždycky facku, že to nevyšlo z prdele. No, nebylo to myšlené, že to blbě radí, že jsem se na tu facku. A když mi řekl, jdu na ty žetony, taky zahraj si. A já jsem si říkal, tyhle ne, tak jsem mu je tam schovával, protože jsem přišel, že strašně prohrál, takže jsem nevěděl, jak to hrát, ale... Tak dobře, to byl extrém, ale ještě jsem zažil fantastickou příhodu taky s jedním hráčem. A tam ta ruleta, jak se hraje vlastně ta hrací na peníze. No. Tak ta se vlastně dává přeci. To zajíždí na papírové, vlastně banku tam dáváš tam to a máš nějaký čas, špál, ti odbíhá ten čas, dokud musíš rychle vsadit. Tak, ano, ano. Tak jsem zažil, měli jsme kustoda, takhle tam byl a mu jak klečel na tom, takhle mu měl na tom, a on to tam takhle celou tu hodinu mezi těma tréninkama, to tam to, a on dělal, jak to stihnu ty velkou vsadit, takže frér tam hodinu a půl seděl a sázem mu tam ten prach ani neviděl. Aby to urychlili, že jo, ten proces toho, by to stačila mačkat. Jo, takhle. A tak to máš hezké historky takhle z hazardu. A tebe to nikdy nechytlo teda, jo? Já jsem jediný, co jsem dělal vždycky, jsem se tam jako napil s nima. A to bylo, na to jsem užil hodně. Takový ty, na ty plišáky. Jo, no. Zanechat třeba 5000 vždycky. Víš, že to nechytí, že jo, skoro, protože jsi ožralý. A to jsem tam dělal, to jsem hrál pořád. Takže jsi tam jako tak jako si kmáckal za 5000, výplata 6700. No, 5000. Radost, když si přišel pak. No to jsem neřekl. Ale no mě by zajímalo, když tak vzpomínáme, když zavzpomínáš na první trénink u jezdečku, pokud se nepletu, kdy pan Bartoš tě tam cepuje a dává ti základy. Jak vnímáš třeba teďka současné trenéry, nebo myslíš, že se ten trénink nějak jako posunul někam? Dobře, špatně? Já si myslím, že jsi teďko začal s těma hráčima jedna strašně v rukavičkách. Mm-hmm. Za nás to nebylo, že? Tak byla škvára. Já jsem prvních 5 let byl jenom na škváře. Až pak jsme vlastně přestoupili do FK Teplice, jsem byl junior Teplice. A tam se nikdo, dneska mi přijde, že jako dneska už ten trenér skoro nemůže na to dítě zařvat, že se tam bude někdo stěžovat, jako, ale to bylo
To je to byla stará škola za nás, no. A, dobře, a jak teda vnímáš tady tohle, kdy teďka se z toho dělají aféry, kdy prostě bylo x, hokej to teda bylo hlavně, že jo? No jo, ale jsem ten slyšel, trenér zařve na tý dětská. Přitom v tom hokeji to byla strašná, to je strašný paradox, strašně, nezvětším, jestli toho nos. Myslím, že ne. Je to nějaké, co spustilo nějakou reakci, že jo? Tak doufám, že tady není těž. Ale. To jsme to ještě neměli. Co jsme říkali? V hokeji jak trenér, no, to se, děcka, a to jsem, to dělají aféry. To je právě největší jako sranda, že tohle mi přišlo úplně v pořádku, jsem měřoval. To bylo úplně normální, ještě možná horší. Ale já a oni si to otočí jako strašný. Ale já to taky nechápu, tak si říkám, tak to dítě dejte na šachy, nebo jako... No. Tady se asi trošku počítá, že ten trenér tě bude prostě prcat a to je součást toho sportu. Takže jo. Vnímáš to tak, že dneska už jako... Dneska jsou změklí, jo. Mm. Co třeba u vás? Řve na tebe trenér? Kde? Tam? V Řeporích. Ne, tam ne. Ne, ne. Tam ne, tam ne. Ale dobrý, já tam jsem ale hrál 4 zápasy, už jsem vzal červenou, to jsem za celou kariéru nestalo. To bylo, jak si tam vždychnul, no, do toho toho. To nebylo tak strašný, sice to vypadalo, jako když mám sílu jak Vémola. No. On se teda zahodil hezky. Jako takhle, na tom vybrodu to vypadalo strašně, hrůzo strašně. Na tom, že jsem tak on si hodil ten kotrmelec ještě dozadu, že jo. A tam jsem si uvědomil, že to musím brát trošku jinak, že vlastně teď tady to by se mi asi stávat nemělo, no. Jsem nechal vyrazovat. Proč? Měl si blikanec, jo? No, a já ho neměl nikdy, já jsem dostal nikdy červenou. Ne, nebyli jste předtím třeba někde kalit s Tomášem Břepkou? Ne, ne, ne. Ale mě by zajímala taková jedna věc, a to je třeba Tomáš Kučera, že jo, v treku od Kasanovi, kterého ty dobře znáš, protože máš mimochodem dobrý swag, máš to jak Martin Fenin, ale on se pustil vlastně do Berbra s Peltou v jednom treku, vlastně si zarepoval a pak mu hrozilo, tuším, 2 roky distanc a 500 tisíc korun pokuta. A jak ty tohle třeba vnímáš, kdy jednak mě zajímá tady to, když někdo si bude repovat proti těm dvěma a pak mě zajímají ti dva. Ale já jsem potkal zrovna v jednou, jsem byl na tom koncertu Kasanovi, jsem byl jako pozvaný do Roxy, tak jsem vystoupil, tak jsem potkal toho Kůču a je to prostě, to je jiná doba, no, já si nemůžu představit, že bych měl jako hráči, který repuje, jako, já jsem takový nezažil, že nevím, je to prostě jiný svět ten reperský, ale zajímavý, že takhle pak hraje fotbal. Jo, asi to nějak našel, nějak, že to jde. Hele, a když se ještě vrátíme k těma dvěma Berbrovi s Peltou, jaký ty máš třeba na tady ty pány názor? Já na Berbra nemám žádnej, to jsem nějak ten jsem nějak minul, ale Peltu, pana Peltu znám, byl velký kamarád s panem Brzličkou, který nám umřel v Teplici, to vlastně mu něco jako fotbalový táta, že jo. Tak u panu Peltovi, tak já za strašně oblíbu, protože to je frajer, který prostě, co řekne, tak prostě platí a toho mám za úžasného člověka, Peltu. OK. A kdybychom to posunuli, třeba nějaká korupce ve fotbale, jak to vnímáš? Nebo zažil jsi to? Já jsem osobně jakoby nebyl nikdy ovlivňovaný, nebo nikdy se mi to nenabídlo, ale... Nikdo ti nenabíd, sakra. Ale vím, že v Teplicích jsme to řešili, protože jsme hráli dvakrát do posledního kola o druhý místo v Ligu mistrů. Jednou jsme byli třetí, jednou čtvrtý a pokaždý jsme to nám to skorovali v tom posledním kole, protože ty ostatní to koupili. To jsme věděli, že jo. Jsme věděli, že Slávě to někdo koupila, myslím, nebo Liberec Boleslav. Já jsem nepamatuji, kde to naprosto byl. No ale věděli jsme, že nás i nás chtěli uplatit, že nám nabídnou peníze, když to nevyhrajeme. Takže, ale já jsem byl mladý, takže já to měl z druhý roky, co jsem zase v kabině, takže já úplně nevím, ale je to taková česká klasika, no, že se tady ty zápasy. A děje se to hodně? Nebo... A teď to bylo spíš ale motivační. To bylo tak, že ten klub, který potřeboval, aby si ty vyhrál, tak tě motivoval jako pozitivně. Takže já to neberu jako, že to je nějaký uplácený zápas, protože ty vlastně dostaneš ještě další bonus k tomu, když zvládneš ten zápas, máš svoje prémie. Ano. A nikdo ti zaplatí ještě to, že vyhraješ, protože se potřeboval, abys vyhrál, takže tě jako motivou. Jo, takhle. Tak když to zaplatí tobě, abys vyhrál, no, tak jo. Horší, když to zaplatí tomu rozhodčímu a toho taky tak motivuje. To jako tam jednoznačně o tom se ví, no, to je strašný. Co? Tak jel jsem to. Vypadá to, že tenhle nepálí. A to bylo jednoduchý, že jo, to je žlutý. Akorát problém je v tom, že ten náš systém vlastně funguje opačně. Že ty bys měl projít všechny pálivé, abys došel do té síně slávy. To znamená, teď nemusíme to jíst. Nemusíme, no. Ale v okamžiku, kdy to nedáš, tak už se tam nedostaneš. Já si to, že jsem to za tu hru pojal jakoby za jiný Ty znám to úplně jako tady. 2-1. Dobře, tak půjdem dál potom.
ale už se tam nedostaneš v tom. No, no bože. Jo. Přežiješ to, jo? Já úplně. Fakt nebudeš doma brečet. Nebudeš doma brečet nebo skákat z okna, ale to by bylo takový. Já jsem někdo dostal, že jako byl takový situaci, že vlastně pro mě to všechno reklama. Když budu sekat latinu bomba, troska se zvedla, a když tam náru zapadnu, tak říkám, to je dobrý, já jsem prodáváš drinky. Hele, a jak vlastně bereš tady to vnímání té veřejnosti, kdy tě vnímají tak, jako, tak jak jsi to řekl, někteří jako trosku a to a furt se tě ptají do kolečka na to okno a furt to samé, vlastně furt jako ty průsery, co jsi dělal. Tak, se tak to je to docela vtipný, jako mě to docela baví, že si myslí, že jsem troska, no. Jako bych jim to přál, by byla taková troska. Já jsem měl úžasnou kariéru, třeba možná kratší, ale já zase to byl tak, že to bych nebyl já. Prostě já jsem nedělal nic špatného. No. Jestli jsem teda možná obvíc třeba sobě, ale jako co jsem dělal, tak prostě takový jsem, takovou mám nátoru a takhle to vyšlo. Přesně. Jo. Teď jsme u mého klasického tématu, které se jmenuje Co tě sere. A je to o tom, že tady můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Teď už mě nesere to, teď už mě nesere bulvár, ale sral mě strašně. Bulvár, jo? Protože byl strašně nespravedlivý a myslím si, že... Dobrý, teď se mi to vrací. Teď z toho těžím, jo? Z těch průserů. Já to otáčím jasně. Vlastně v můj prospěch, třeba to podnikání. Ale... jako mě ublížili strašně. Mm-hmm. Jako pojďme se u toho zastavit trošku, protože jak to vypadalo, když ten bulvár ti stál furt za prdelí, že jo? Bylo to strašný, no. Jako fakt to byly jakoby stavy depresí. My jsme se přijeli vždycky s nároďákem, tak jsme druhý den. Jsme se také klepali na tom pokoji, já, Baroš, vlastně takový ty, co jsme byli většinou na té ráně. On jsme byl mezi top trojce. No. A prostě celý den si prostě byl na internetu, na Google si dával poslední 24 hodin, víš, dal se svoje jméno do vyhledávače a poslední 24 hodin a čekal si, jestli na to nevyskočí. Jako fakt? No, protože lidi prodávali ty fotky, velmi někde fotky. My jsme někde byli v hospodě a to trvalo 10 minut, než si všiml někoho, kdo tě fotí. A mysleli si debilové, že to prodají za 100 000, přitom zavali do blesku, oni řekli, no tě sr, my ti to dáme 2 litry. No tak to ne, on tak se prodej komu chceš, to pak nám. A ty lidi byli tak debilní, že si neuvědomovali, že kdyby se spojili s náma, tak jim dáš 100 000, 200 000, tak nás nechaj. A oni ti to prodali za 2 000, víš? A... No. Takže to byly stavy fakt jako depresí, to nebylo příjemný. No to věřím, to si vůbec vlastně nedokážu představit, jak jako... No to si nedokážeš, no. Kamkoliv přijdeš, tam tě furt někdo fotí, že jo? No a ještě byl ten hype, všichni po tobě něco chtěli, no. No tak jak pak si chodil třeba jako... Jako na ty kalby, pak si říkám... My jsme si to, my jsme pak dělali, proto jsme měli ten průsled, který jsme měli... My jsme byli totiž, no to vypadalo, že jsme takový ty fréři, co mají peníze, jdou rozhazovat do kozičky, jako pouze nejdelší šampaňský. Přitom to mě naučila právě tady ta parta těch kluků, tady to dokázali strašně moc, měli strašně moc peněz. A přitom oni radši šli prostě do nějaký pětky. Kde jsem měl prostě, já jsem vzal tu pinku a vyžral tam celý bar, ale prostě a byl jsi někde v klidu, jo, u jukeboxu. Takže my jsme pak začali dělat to, že jsme si udělali změnili restauraci u Hradu, u Ševce Matouše. A tam jsme přišli a vždycky jsme se to zatáhli se to a žádný lidi se nepouštěli. A jenom my, a jasně, když někdo chtěl přijít, tak přijel na naše pozvání a měl se svojí vlastní hospodu, jsem měl jukebox. Ježiš, to tam muselo být divoký, co? Ty okrát, to strašně bych představit. A vlastně jsme si to takhle odstřeli tam a stejně tam čekali potom někde. Ale vlastně my jsme nemohli absolutně chodit mezi lidi, protože prostě to nešlo, vlastně oni tě hned fotili, požrali a tenkrát to nebyla vůbec žádná obrana, nic, ani kdo se tě jako nezastával, ani ten svaz, proto třeba skončil Tomáš Ufelši z reprezentací, že nás vyhodili, 6 net, já jsem nebyl, na tom hotelu práce nebyl. Ne, nebyl. Ale, ne, ale vyhodili nás vlastně taky, 6 hráčů a bylo to napsané, že se nás vyhodili kvůli prostitutkám. To byly kamarádky ode mě, takže žádný prostitutky a oni to ale prostě napíšou tak, po příkladu. Ten den, když ten průser prasknul, tak přijeli to obama do Prahy. Mm-hmm. Byl až na třetí stránce. Jako co to bylo za sílu, jako ten bulvár jako, a ten národák, jako, jak těm lidem tady prostě chtěli ty lidi poštovat. Proti, to je pravda. Těm, jako, tak prostě si představit, jsem přijeli obama a on si koupí noviny a on je na třetí stránce a tam má polonáhltý ty na první stránce reprezentanty. Ale bod číslo 1 teda, to si pamatuju, že taky jsem byl tehdy na to na vás nasraný, jako. A jak mohlo pojít se Slovákama doma na letní se prohráli, ale pozor, to je na tom, ta pointa je to, že my jsme se rozhodli, že nepůjdeme nasrát lidi do centra, a šli jsme do té vlastní hospody, kde jsem je zataženo, nikdo neviděl, nikdo nic neviděl a oni z toho udělají, že jsme šli zapíjet prohru a jsme byli s kurvama. Ani, a, prostě, a neměl si šanci se tomu brát. No a Ufaluši pak vlastně skončil a oni ho přemlouvali a řekli už na ně sere, že se nás prostě se vlastně nepostavil.
A udělal zás ještě blbý, že jo, v té cizině, protože já jsem přijel do Německa. Oni nějak sesekali, ne? Že, jako odstrašující příklad, já už si to nepamatuju přesně. Já jsem přijel třeba do Frankfurtu a mě si zavolal šéf toho Eintrachtu a říkám, kouřil, co se tam stalo? A já říkám, nic, to nebyl prostě. Ale prosím tě, já jsem taky na fotbal, byl to kurvy? A já říkám, ej, prosím, to nevadí, a byli nebo ne? A říká, proč mi pořád volat, já říkám, to úplně uprdele. Jsi zdravý, co? Tak jsi jako vožral, tak jako to je tvoje věc. A ještě mi řekl, a kdybys náhodou chtěl za kurma tady, tak ne ve Frankfurtu, teď tě každý zná. Jeď tě kam do Dortmundu. No a takže vlastně, takže princip to, že vlastně v tom Německu, kde oni jásti třeba v té cizině, z toho dělali prdel, protože žádný průšvih nebyl. A tady v České republice se bylo fakt za nějaký prostě psance. To tehdy bylo ostrý, ale mimochodem to byly dobré kamarádky. To bylo dobré. Jo, jo. To. Hele, a tam do té tajemné hospody, tam chodila jako celá reprezentace, nebo kdo tam bylo takové klasické osazenstvo krom tebe? Jako, abych, že abych si to tak chtěl představit, takovou tu kalbu, jako co jste jsme tam... Takový, jsme co jste tam jako uší jádro jsme byli, no. Nemůžeš jmenovat, jo, jako kdybych si... Tak to asi podle těch novin, to asi podle těch, jako podle těch novin to asi poznal, Ufa Bary tam byl, Kova. Takhle, no. A bylo to tam divoký? My jsme to prostě měli rádi do zábavu, ale hlavně jako bychom nepotřebovali k tomu někoho nějaký. My jsme tam byli, měli jsme jukebox a my jsme si vystačili sami. To jasně. Dobře, to je rozdíl, když žiješ v cizině, tak nemáš prostě tu českou bandu a vlastně to je fakt je to něco jiného, jít na pivo potom s kamarádama tady v Čechách. V klidu, než jako a to jsi taky říkal, že v cizině to jako není, že tam jako oni by chuť měli, jo, musíš, ale že musíš najít a stáhnout je. A musí tam přijít Martina. Musíš je stáhnout k sobě, víš? Turci, Jugoši, ty drželi spolu, já, Čech. I Němci to mají v sobě, ale musíš je popostrčit. Takže tam se tam stáhnul a zatáhli se závěsy. Já jsem si udělal přesně ve Frankfurtu, udělal to samý. K tomu by mě ještě zajímalo, byl nějaký rozdíl mezi třeba tím německým bulvárem a českým? Jako? Obrovský v tom, že tam si to prostě nedovolili, tam jako dobře. Kdybys někoho přel, ožrali, tak tě to sundají. Ale jako tady ty kauzy, jako aby prostě tam se chodil, Frankfurt je nejbohatší město v Německu, jedno z 10 na světě. A taky tě tam jako třeba někdy fotí, ale oni by si to nedovolili otisknout, protože oni by nasadili ten klub, že jo. Proč by kvůli nějaký fotce, že jsem tam na diskotéce někde usnul, co se mi třeba běžně stávalo, že u nás prostě hodíš, usneš. A oni tu fotku, oni tě prostě, oni to neotisknou. Nebo jsem zažil. Mertesacker znáš, ne? Německý reprezentant za Arsenal. A oni hráli z reprezentací ve středu a pak hráli o víkendu u nás nějak s Bremem. Mm-hmm. A já jsem tam byl, že Mertesacker byl uprostřed diskotéky, kde bylo asi 1000 lidí. Bestevška tancoval na stole 2 dny, 3 dny před zápasem nároďáku. Všichni si to natáčeli. A nikde nic nikde nebylo. Takže oni si to jako bych, proč by jako útočili na vlastní reprezentaci, vlastně ty se jako ponížuješ ve světě, že jo. Oni takhle třeba udělali skandál, z nás udělali úplný blbce a ponížil vlastně celý národ. To je pravda, ano. Že kurvy a to přitom to a vlastně oni sami flušou jakoby do svýho žníza, že jo. Takže v Německu, ano, tam tě obložili, ale musel se udělat fakt jako průšvih. Mm-hmm. Jako žádný pseudokauzy, to si nedovolí. Tak to se mi líbí, ale to jako, že tam je ta nějaká hrdost vůči tomu nároďáku, že prostě to nedáš ven. Je vůči tomu klubu, že jo? No. Ať už jsem nad věcí, no. Tak jako, to okno, že jo, tak to, jako, to jsem si taky nesu špak a to je v prdeli. To jsem se udělal, jsem se to nezved. Ale tam tě rozcupovali kompletně, jak v Německu, tak všude. Tady úplně. Tam vlastně taky, tam letíš, já jsem měsíc potom, co se spáchal se do vraždu, jako by ten brankář nároďáku. Takže to bylo takový blbý moment, co se malinko nadpadně zetlo ještě 24 spadne z okna. A jenom, aby jsme to doťukli, ty jsi tam vlastně vyskočil z okna, jakože oficiální verze je omylem, jsi tam měl nějaký alkohol, prášky, že jo? Alkohol a prášky na spadně, no. A bylo to, tuším, že díky náměsíčnosti? Oni pak říkali, že jsi chtěl... Ty prášky a tak fungujou, no. Oni prostě, když se namíchají s chlastem, tak prostě člověk je náměsíčný, jo. A já si to nepamatuju. Takže já si pamatuju akorát pokoj hotelovej. A pak ty nemocnice, no, takže mě kdyby řekli, že jsem ještě 3 lidi zabil, tak to nevěděl. No tak. Takže já si nepamatuji nic. No. Tak nezapíjet chlastem prášky, že jo. A ty jsi tam dopadl ještě jako na palici, že jo, a pak jsi měl krvácení do mozku. No, ale zajímavý bylo, že... Nebyla to jako sranda úplně, no. No právě, že to je na tom ten největší paradox. Já jsem se prodal ty nemocnici, já jsem chtěl na trénink. A oni říkali, že si máš krvácení do hlavy. Nebola hlava nic. Já jsem se necítil nijak. Jo, měl jsem pravda, že jsem měl pak takový pocit, jak jsem si dal ty hlavy, tak jsem měl jako blbou koordinaci na levou nohu. Tak jsem takový kus nohy necítil. Mm-hmm. Takový divný, já jsem zjistil až potom, po nějaký době, že mám takový divný odhad.
Hele, a jenom máš pocit, že tě to nějak něco změnilo třeba nějak jako v té hlavě, nebo to zůstalo naprosto bez následku, jako potom, víš? No, si myslím, že ne. Jo? Všechno je tak, jak bylo předtím. No tak to je dobře. Jestli to vidět, tak už jsem odhalil, jak to funguje. A jak to podle tebe funguje? No, to jsem nezřešil. Tak jsem rád, že jsi to odhalil. A už to jde, jestli to bude horší, tak to je strašný. Ještě by to mělo být o fous horší. Ale ty jsi teď řekl zajímavou věc vlastně, že tě srali ty bulvární novináři. No a král českého bulváru je přece Pavel Novotný. Ano. A ty teď pod ním jakoby, pod ním si v jeho týmu, nebo v Řepory, za Řepory hraje, že jo? Jak se to v tobě jako kombinuje to, že on prostě tam byl... Tam je zajímavá ta. Ten vlastně majitel té hospody, kde jsme chodili k tomu hradu, tak je z Řepory. Taky. A tenkrát právě ten průšvih, jak nás vyhodili, tak samozřejmě ten z té hospody, on ho tam zná nějak, že je soused. Mm-hmm. Nějak měl říct něco o tom, že jestli ještě jednou se tady dobře opakovat, že ho zabije. Jestli po tady těch chukách jako vystřelíme, co chodí, ale nevím, jestli mu se přesně zabije, ale prostě mu řeš takhle ne, prostě, že se znají a že prostě nebudeš prostě po tady těch, nevotnému, no, jako. Po těch šesti chukách prostě ne. A on mu říkal, že přísám Bohu, že za to fakt nemohl, že s tím neměl nic společného. Samozřejmě nikdo mu nevěřili. Barry, ten na něj má ještě pivku teďkon. Ale ono to fakt nakonec teďkon po té době mi to vysvětloval, že to s tím fakt neměl nic společného. Jako s tím článkem tehdy? No, že to vlastně byla ta holka, která, to jsme neviděli, to je taky smůla, to nevymyslíš, to jsem celý já. Ta jedna z těch holek, no, která tam ve finále nebyla za mnou, to byla ta druhá stablonínka. A ona měla svého přítele, to byl bulvární ten, novina, fotograf. Takže tak, jako takhle si nasrat, tyhle, to se nám povedlo. No to že? Mě vlastně, počkej, teď mě to došlo, že ty jsi říkal, že tam byla uzavřená společnost, tak jak se to dostalo, ty fotky a tak? Skrz ní, ona se zavolala toho svýho, nebo on nějaký sledoval. A mě jiná se tak nastupuje do taxika, no. Tak to nasere, ale. Už to pálí, no. Už to jede, co? Dej si to, jo, určitě. Já ti zatím doliju. Takže to byla smůla nevídaná, no, že vlastně ta holka, která byla v tom balíčku jako přibalená, ta nebyla jako ta, která tam měla přijít, ale ona si tak druhá kamarádka za sebou, aby nešla sama. Je to byl jako bonus, jako zdarma. No. Ale teď to nevím, myslíš, že ona zrovna to, no. Má přítel, který je paparazzi. Takže tohle Novotňák nemohl. Ale samozřejmě se mu to odpustili. Takže technicky za to by se dalo říct určitou logikou, že za to vlastně můžeš ty, protože to byly tvoje kamarádky. No, no tak je. Tak to tě kluci asi. Ale je pravda, že jsem to přes Facebook. A oni přicházeli a já jsem říkal, už tady jsou. On tak pro mě jezdí nejmladší, ne? A říkám, tak jo, takže já jsem na té fotce byl já, že jo. Takže to bylo samozřejmě zavřeno a já jsem musel vyjít ven a tam mají tu fotku, jak je nám jako pusu. Takže já jsem tam, opět jsem to schytal já, protože jsem pro ně šel ven. Za ní, že by samozřejmě fotku neměli. Ale a jak teda vy teďka s tím Pavlem Novotným jako kolaborujete? Jako vyříkali jste si to, je to jo, v cajku? Jo, říkali jsme si to a on je fajn. On je, kdo ho zná jako blíž, tak on je chytrý, on moc dobře ví, co dělá. Takže... To říkají všichni lidi, no, že... Jako tohle je kalkul, že on moc dobře, jako, když někdo řekne, že je blázen, tak asi chce jenom v tu chvíli vypadat jako blázen, ale on ví, co dělá. A tady to je vlastně krásný. On Řepory má fakt strašně rád, má tam o tom dotátu, takže jako on, ten starosta těch Řepory, ty lidi musí být šťastný. On tam pro ně dělá jako fakt věci, že musí být jako šťastný, mít takovýhle starostu. A je to takhle vlastně měný obchod. Já bydlím na Strůlkách, že u Řepory. Ano. Takže ty to máš přes kopec. A potřeboval jsem to, že jo, potřeboval jsem se někde jakoby rozehrát. A to je fakt A třída už jako níž, už asi nechtěl jít. A říkám, když tady bydlím, tak proč neuděláme tomu trošku promo a já teď začínám s tím Instagramem a ze vším. Tak jsem říkal, to asi nejlepší varianta. Člověk je pořád v novinách, že jo, s tím zkrátě Řepory, on si to promuje sám. Takže to byl takový výhodný balíček jsme našli. Pro něj taky, že má tam fenina, chodí mu tam lidi, no, na fotbal, no, takže jsme si oba pomohli, bych řekl. To se mu ale musela zvednout z návštěvnost, ne? Jak ne, když se hrál jenom jeden zápas, no, než to zavřeli. To je pravda, ty jsi vlastně zrovna ten poslední týden, co to zavřeli, tak se dostal do formy. Kromě toho taky, ale kromě toho, že jsem měl udělat takový velký promo, že měl třeba Kohák by tam přišel, ty repeři Casanova, a ještě jsme vyhráli nějaký Gambrnus, nějaký týrák, takže to mělo být fakt velký a mohl tam přijít třeba 1500 lidí, to bylo už jako úžasný, ale oni nám to zavřeli, takže.
Kreténi, ty vole. No ale, a ještě k tomu Pavlovi, to mě zaujalo, protože on to i sám vlastně říká, že ti lidi někdy jsou jako blbí, že on to jako veřejně říká, že to je jako jeho póza, že všechno to, co dělá, to je jako vymyšlené a stejně tomu lidi věří, že jako takový je ve skutečnosti. Ale on má takové zajímavé konflikty s Ruskem. To by mě zajímalo, jaký ty máš třeba vztah k Rusku. Tak to už pracuje. To já, no, tak jako, taky měl ochranu policejní. Ano. Chodil s tím čipem, mi to říkal, že má nějaký ten, ale něco to přesně je, a mi to říkal, že něco zmáčkne a je tam nějaká to rychlý komando, nejrychlejší. Aha. Něco takovýho, prostě, že nosí nějaký čip. To je dobrý, neříkal, za jak rychle, nebo... Říkal, jsem zapomněl, ale, no. Ale strašně brzo, jako, byl jsem jako překvapený, že by tam byli tak rychle, ale jo, kdyby to prý zmáčkl. Jo, takže toho museli jako, ale furt sledovat někde jako za rohem no, vždycky. Jo, no. Koukal přes ty noviny, no tak to je to. A ty stojíš, jak třeba teďka byla taková hezká kauza ve Vrběticích, soudruzi nám poslali dárky, tak jaký je třeba tvůj názor na tohle? Nebo obecně? Mě už je strašně líto těch politiků, ty musí dostat takovou čočku. Tady teď, to nemůže být ani příjemný, jako ty dostávali čočku už předtím a teď ještě tu korunu, jako to nemůžeš vít dobře. Slušení v prdeli, že jo, a teď to samozřejmě všichni hází na tu vládu, takže mě už je fakt, pokud jsi něco sen, tak už si říká, to už to není možný, to je fakt, jako, fakt mi je líto. Takže Honzíka je ti líto. No. Honzíkovi cesty do Moskvy. Fakt ale, jaký Méďa Béďa. No, jsi to tak nasral na hlavu. Občas to, že to nemyslíš, to vyjde, no, ty situace. Mám asi špatné zprávy, myslím, že jsi to trefil. A vzhledem k tomu, že jsi nám trošku překopal koncept. Tak bych se ale stejně zeptal, jestli chceš jít do té pálivé. Mm-hmm. Ne. Užíváš si ještě tu předchozí, jo? Tak. Myslíš, že tomu tělo by, taky trošku. Teď jsi to trefil, no. Hele, mě by ještě zajímala jedna věc, která mě vždycky strašně to na tom fotbale obecně. Nejste vy tam, hoši, tak trošku baletky? Jakože v tom, že já ti rozvážu tkaníčku a ty budeš předstírat, že to je trojnásobná zlomenina otevřená holení kosti. Jo, dobrý, tak já to točím jinak, jo. Teď všichni myslí třeba, jak je hokej strašně to, jako sport pro chlapy, ať tam mají všechno, celý tělo mají s chráničema. Všechno, co máš na fotbale, tak všechno je doživý, jo. OK, tak půjdeme tady ten ping-pong. Tak já ti na to, dobře, dejme tomu hokej, pak máš ale třeba rugby a máš třeba ženské rugby, kde jako holky jako jedou, dávají lokty prostě. To jako uznávám jako. A drží skrvík. I házená jsem slyšel, ten nejtvrdší sport. No obecně ty ženské sporty jsou často daleko tvrdší jako než ty mužské. No takže, ale ne, jak to vnímáš? Mě to vždycky, to ti řeknu, mě to vždycky sralo tady ty já jsem taky někde říkal, já. A ty jsem to říkal, ty jsi v tom byl ještě dobrý. Jako já to možná, dobře, góly jedna věc, to asi chci dělat nejvíc, ale jako jinak mě asi nebavilo nic víc, než třeba zkusím nasimulovat penaltu, nebo jakýkoliv nasimulovaný fal dobrý. Ty vlastně převezeš rozhodčího soupeře, kde z dvou uděláš úplný košťata a ještě těžíš pro svůj tým, že jo? Jako to je nejvíc. Nasimulovat penaltu je pro mě, to je mistrovský mění. To je orgazmus. To je kumšt. Jako já teď co v prdeli, už jsou ty vary, že jo? Já to zaplatím, já jsem skončil včas. Já jsem to už nezažil. Počkej, vary teď jsem... No ten var, že mají tu zpomaleně, že jo? Jo to, ano. Teď už to těší s nesimulováním. Ale fakt ti to není blbé, jako prostě, že to? Není vůbec. Tak je to o tom přeci. Tak je to sport, ne? Ty chceš vyhrát za každou cenu. No, jasně, ale tak jako podle pravidel jako tak nějak slušně, ne? No, ale tak je to chyba toho obránce, špatný postavení, chyba rozhodčího. Proč mě rozhodčí jako mít jakoby všechno ulehčený? On si musí taky přeci za to, než něco posere, tak za to musí být prostě potrestaný taky. Oni teď dávají strašný berličky těma kamerama a všema tím, proč? To už jako to, jak kdyby za tebe šel jako po penaltu. Má mít prostě oko na šťopkách. No tak jo, tak pak když ne, tak ať dostane pokutu nebo dostane distanc, že jo, když to špatně posoudí. Ale proč by na to měl mít kameru jako? Hele, a když teda přistoupím na tvůj pohled na to, měl jsi nějaké třeba jako fakt typy, triky, co jsi dělal, jakože jsi věděl, že to zabere prostě? Když jsem byl mladší, tak jsem dělal hodně dorostu, tak pak už jako v tom profesionálním sportě simuluješ, ale nějakou grácí. Ale já jsem měl, když jsem byl dorostu, tak jsem vždycky spadnul a škrál jsem se v nosavě, tekla krev. Mm-hmm. Takže jsem jakoby... Jo, a za to bylo víc, ne? Za to byla červená. To má karta vždycky, nebo červená. Rovnou červená, takže si... Takže nějaký, že mě praštěl, tak jsem se tak spadnul, jsem se tam rýpnul. A tekla mi krev, to jsem měl dobrý.
já vidím, jak se ti rozzáří oči, jak si na to vzpomeneš, jak si je přechcal. Jo, jo. Krev je super, no. A já často to tak dělal, jako to mohl vyřadit takhle postupně celý manšaft skoro. No, tak musel ten zápas nějaký věcovaný, aby se to hodilo. Hele, a teď tady mám ještě takové psychologické otázky. Vydržel bys bez internetu a případně jak dlouho? Teď ne, protože potřebuji prodávat šmakec. Takže z marketingových důvodů, ale jinak jako... Já bych řekl rovnou, na Drink to go, na webových stránkách, to bude k dispozici. Takže... Ale tak pojďme to okoštovat, když už to tady teda to... Co bys mi tak doporučil? Mě tam láká... Ale ta Aplik Spritz to asi není, protože... To je pro holky nebo pro fotbalisty, by si mi chtěl říct, ale... A tam totiž Aplik Spritz není. Protože my se to dělali na rychlo jenom kvůli obalu, ale to tam je. Riverdog Cola. A ty teda nemůžeš si dát se mnou, ty bys dostal doma. Šmakec. Já jsem to teďkom koštoval víkendu. Jo, tak. Je tam rum cola? Nebo ne? Je tam rum. Dobrý. Je tam cola. Je tam vanilka, trošku cítíš, ne? Je tam vanilka. A člověče... To je dobrý, jak jsi měl. To čítím, co jsem pil, já jsem to ostatní ještě neměl. A jako musím teda říct, a to ti tady asi udělám reklamu, pak se teda švábnem nějak. Má to fakt rády. Jakože fakt je tam, ten alkohol je tam cítit. A jestli to možná rád, že teďkon to je fakt, to je moje know-how. Já jsem teda samozřejmě od nějaký doby, co jsme spali z Bundesligy a z Frankfurtu, tak jsem si řekl, tak fotbalově to nepůjde, tak jsem začal prostě investovat do toho, že jsem vyskočil z okna. To je investice. Protože každá investice za 10 let se říká tak nějak dobrá. A to přesně, že já jsem už tenkrát byl šalamoun, takže si myslel, že jsem vypadl z okna náhodou. Ne, všechno byl už marketingový trik. No jo, to, někdo to investuje do dluhopisů, ty teď... to investuješ do požáru, do a je to, tohle je jenom o tom, ty lidi se to musí naučit. Až pochopěj, se těch 75 korun. Už jako cítíš a fakt je to dobrý. A fakt jsme první v republice. Dobře, mít 10%. No, ale fakt to má grády. To teda už chápu, že jestli jste to koštovali všechno, tak si dokážu představit, jak to vypadá. Ne, já jsem koštoval ten rum cola, protože tohle jsem ještě neměl. Tak jo, ještě by mě teda zajímalo, jaký byl nejtrapnější moment ve tvém životě? Já nevím, jestli jsem byl v té televizi už zrali. Jo, to ty kaká. To jsi nebylo, to jsi byl nějak hodně, nebo mě jsi nepřišel, jakože tak... Oni taky rozvaličili, ale hlavně oni si nevědomují, jako, ať si každý rem, já ještě debil, teď bych to už neudělal. Jsem se vzdal peněz, honoráře, a udělal jsem jim reklamu jako nikdo předtím. To je pravda. Všichni to sledují kvůli mě jenom, že jsem tam vzali. A já tam přišel, to je taky paradox, já tam přišel včas, že chodím všude včas, přišel jsem tam, říkám, chlapi, zdar, požral jsem se, pojďte se na to vysrat, byl jsem tam honoráře, prostě nelačí, a ne, to dáš. Až mi to dojíždělo, že já jsem ještě byl ráno, takže já jsem to natáčí ráno v 10, to natáčelo. No, takže ono to bylo dobrý, než to začalo. Pak už to pak palinko tam začalo padat už v tom pořadu. Takže... Ale bylo to super, já jsem se na to teďka díval. Ale hlavně jsem tam řekl strašný pravdy. Jako... No dyť jo, ale já jako, ty jsi tam neřekl nic závadného. Já jsem řekl, že to je pičovina na ten VAR. Já jsem amen, hele. A já jsem vizionář, jak s tím pitím. A teďka to všichni dávají. A já to už tenkrát podrošeným stavu. Už jsem to věděl. Bez tak to jenom hrál, aby se to sledoval. No. Řekl jsi, že fotbal není tenis, vlastně což je taky pravda. Vlastně to byl už další, jakoby zapadalo do tými investice, že? No. Alkohol. Hele, ale já myslím, že z toho nadělají. Dneska jsou programy, kde jsou třeba livestreamy a tam se běžně lidi opíjejí u toho livestreamu. No. My pár takových máme, takže... Tohle se jsem bál hodně. Je to takové jako... Kdybys snědl tohle... To je nějaký to, ne? Co je? To je liofilizované, to znamená, že to je sušené mrazem. Mm-hmm. Ale kdybys snědl tohle, tak už víš, co tě zhruba čeká. Dobrý, to vydržím. Tak, říká se... Já říkám většinou... To je příjemnou celý, smrt. Celý, jo? Celý většinu to jméno. To zvládneš. Tak ukáž. Tak. Jo, zdraví. Tak chips jste? A jo, a pardon. Co se tě v nose? Já už ti chystám mléko. Voda. A jo. Podle mě předpokládám, teďko teprve začne dojíždět, že jo? No, teďko začne najíždět. Jsem si tady všiml, že tady to není naprv, to je první vyhrání z kapsy vyhání.
Hele, mě by zajímalo, ty jsi býval, taky, mě to vletilo do špatné díry, ty jsi býval velký srandista vždycky. Jaké byly nějaké tvoje nejlepší joky nebo pranky, co si na někoho vyvedl, když zavzpomínáš? Já vím, že teď to bude... A je to naučil, že mě to naučil, to koukal u Paula Horváta, když jsem byl 16. A přijde mi to strašně vtipný. Kdo řekne, já jsem prase, ale... Si představ, že jsi bez prše. A je to teda strašná prdel, jako. A když jsem to viděl, tak jsem byl nezamilovaný. To. Hned jsem, jako, mě to hned okouzlilo, tady ten fórešek. Tak samozřejmě chlapi, tak se sprchou, že jo, tam 6-7 sprch, že jo. A největší prdel se může být, když prostě za někým seš a chčíš na něj. A on mě takto teplý, jak se to prostě myje, že jo. A neví nic. A teď je větší, na tom je nejvíc si prdel ta, že vlastně všichni ostatní to vidějí, jenom ten se zády ne. A oni a všichni se smějí, moc se smějí, taky neví co. Až. Takže... A tebou, ještě no, a tohle a pak jsem... S tebou se sprchovat je velice bezpečné. A pak jsem pokal ještě jeden a ten je úplně taky topu. Můžete mluvit jako trošku zpostřed. Můžeš úplně. Ježiš, na letišti, to jsem teda viděl taky, tak, ale to je úplně, to je úžasné. Všimně si někdy, když někdo jde a takhle prostě má ty ruce. Tak prostě přijdeš a dáš mu tam péro a on si, a on jde a on to, on to žmoula. Počkej, já to se jako udělal reálně. Já jsem to viděl, já jsem to neudělal, ale viděl jsem to. A myslím na to dneška, to je taková prdel. Takže ještě jsi to neudělal, ale ještě má někdo já šanci, že by to zažil. Já mám tak péro, asi bych to, abych to komal, ale... Tak se vlejde, tak ale si vstupneš blíž. Tak ta sprcha je dobrá, ta se taky nejí. Jako je... Sprcha je ne, super. Ne, každý, ne, každý to jako kousne, no. Jako byl jasraný, který je, ale... On jako, on nemáš moc jako... Když se pak 20 lidí u tomu směje, tak jako nasraný být nemůžeš, jako za blbce, že jo. Jako, proč jsi nasraný, jsi smějou, jo. Je to pravda a měl jsi třeba... Já vím, že ty jsi měl nějaký jeden, když to přestřelil. Jo, a kdy... jo, no. To už jsi říkala, měl jsi ještě nějaký... To mohlo ukončit kariéru, že? Kdybych nebyl protekční dítě teplického fotbalu. Já jsem, jsme letěli na Ukrajinu na kvalifikaci a přesedali jsme na Frankfurtu s reprezentací 19 letou. Ty vlastně jsem se nehral do voka. Ty vole, bacha. A tam jsme vlastně ve Frankfurtu přistáli a šli jsme na další, že letíme na Ukrajinu a kamarád si nechal, spoluhráč si nechal samozřejmě pas v tom, v přihrádce. A já jsem takový, že myslím, že ta standa se musí udělat pořádně, nebo jako vzít mu to a zde jsem sam nechal, není vtipný. Tak jsem říkal, já ten pas schovám a už jsem, protože on už ho nepotřeboval, teoreticky. Protože jsme šli jenom tím vláčkem, že už jsme letěli rovnou dál. No a teď jsme prostě přišli do toho letadla, ještě jsme se před tím letadlem, jsme se ještě na tomto týrami, jsme se fotili s nějakou kama, sedneme si a už se poutáme a říkám, tyvo, to už není ale prdel, kde nejsou. A můj spoluhráč a šéf výpravy Jirka Nevedlý, šéf reprezentací. Tam asi teda jsem pochopil, zůstali, že jdou hledat ten pas zpátky do letadla, nenašli ho, ale oni mě nastoupili do toho letadla. Zůstali tam, v tom Frankfurtu, neměli peníze, měli jeden kebab na půl a spali na manželský posteli. Přijeli tam za námi 3 dny po nás, ty Ukrajinou, a tam přijel vlastně ten šéf té reprezentace a řekl, že kdo s tím má, kdo to zaří, tak okamžitě letí domů na své vlastní náklady. Tak mu řekli, že tam je fenin a on, no tak, on tepličák, tak si mě zavolal a říkal, tyve, ty seš ale debil, no tak dobře, já objednám ten nějaký puget, vole, něčeho pro paní ze svazu, která tam buchovala ty letenky a ty to zaplatíš. No, takže mě nevyhodili, teda ty dva kluci, co v tom byli se mnou, ty nehráli ani na zápas a už pak mě nejeli. A trenér pak skončil, no, po tady tom srazu, protože ho strašně zjebali, trenér, že nemá morálku. Dobře, my jsme ještě pak postoupili do té kvalifikace a pak jsme ještě utekli za toho, když nám zakázali utíct. Takže tady ten CF trenér řekl, že nemá absolutní morálku v tom týmu a on takhle přišel o to mistrovství, se to týká na ten trenér. Takže, takže... On to byl fórek jako úplně za hranu a který mě jakoby štěstí, že to byl Nevedlý z Teplic. Takže ty jsi letěl. Úplně trenéru v sen, jako tebe mít v týmu. Jako on to jaký vtipný, jak smíně. On by ten kluk stejně nehrál. Jo, takhle. Stejně by nehrál tak. Akorát mu to ukončil kariéru reprezentační, no. No mu ukončil, jo. Už tak tomu taky, no. Vlastně kromě mě všichni skončili. Takže pas, tohle je sprcha, penis v ruce. Já jsem neudělal, ale viděl ještě, jsem to. Ale viděl jsem to, ale je to, poslední plán, je to skvostný. Plánuješ ještě něco, nebo je tam ještě něco, co bys chtěl, tak jako... A já odpěl jsem prokážu, jsem tak moté, jako, co, ten život, přeci o tom, kde se člověk smál, ne? No, dejď. A... Teď jsou moje klasické dvě poslední otázky. První je, co bys vzkázal hejtrům obecně? No jdu do prdele.
Jo? Jako já mám úplně v prdeli, ale to tím, jako, že už jsem ale takhle, že mě tolik a tolik, já jsem si prošel ty můj bulvární minulosti, tak jako nebyl jsem na věcí vůbec, jako. Ale teď jako to mám jako strašně v prdeli. Já už mám teď, jsem zjistil, jak už vlastně člověk nepotřebuje ty lidi, protože tam člověk, když je ve prezentaci, jak musí prostě nějaké vystupování a prostě nějak něco nejde. Tak mi někdo napsal taky na, to, na Facebook něco na ten šmakec, že to stojí, jak si to můžu dovolit za 200, že je to takový hovno za tolik peněz. Jsem mu řekl, táni, vole, si koupit, vole, krabici víno, vole, k Vietnamcovi, vole. A nepotřebuji mi tady, že teď už to mám, že taky posílám, prostě na moje, pošlu úplně do prdele. No dejď. Co s nima? Takže mají do prdele. A poslední otázka. Co bys naopak vzkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? I když je to někdy kostrbáte. Mě štěstí, no. Ale stojí to za to, když to vyjde. Nějaké rady, typy, triky? Tak kdyby to bylo o fotbale, tak to si to člověk musí prostě tak nějak vysnímat, to nějak nejde. No, když to člověk jako má jako sen, tak pak zatím jde automaticky, takže to asi jediné. Prostě milovat to. Tak to jsou krásná slova na závěr. Martine, já ti moc děkuju, že jsi to zvládnul. Sice se nedostaneš do síně slávy. Ale já jsem to měl jako jiný ten. Já jsem ale ty jsi, ty jsi to. Já mám tady na památku moji omáčku pro tebe. Ta už není pálivá, je spíš dobrá než pálivá. A zem tomu, že jsi to celé absolvoval, tak teď máš ještě závěrečnou možnost pozdravit, zpromovat, co budeš potřebovat. Myslím, že tuším, čeho by se to promo mohlo týkat. Takže šmakec do všech rodin. Je to impérium, nic jako, akorát, že je narkos, samozřejmě to ne, ale řekněme, to je šmakec. No, prostě to ochutnáš a musíš to mít, no. A hlavně to pochopit, jako tam je to know-how v těch 10%. Tak, přesně, takže ostatně, pak se... To ostatní je dámský pití. Když to vypiješ hodně, tak skáčeš z hořícího okna. Jo, a samozřejmě já to nebudu prodávat na svém Instagramu a shopu, protože teď už to bude za normální cenu, třeba 70 korun, takže... Už to nemůžu posílat prostě po jedno, že to bude na Drink to go, na webovce, na alkohol.cz, to budeme prostě expandovat. Tak, já řeknu, že toho alkoholu je tam dost. A my si teda teďka ještě chvilku popovídáme na Patreon, jestli můžeme, jo? Tak jo, díky. Že to je ty pořádný, to pro ty, co platí. tak, ne? Tak, teď to je pro ty pořádný. Ty máš auto, nebo jsi měl auto, pokud vím, po Babišovi. A oni mi řekli, když to vemeš teď, tak ti dál za 500. Jo, takhle to, taková soukromá party v premiérském autě prostě. Přesně, ne. Fyzicky i psychicky si zdrav? Přítelky si myslí, že ne. A tam si taky třeba v Německu, pokud vím, tak si zaparkoval ve Křoví. To jsi tam nechal a šel si domů, jo? No a tam bylo jim velký štěstí bylo to, že toho, že jsem byl tak jako žralý, že jsem usnul a že jsem neslyšel, že mě ty policajti zvonili. I v finále pak vyhodili z práce, jsem slyšel. Tak ono to pak není příjemný být jako na titulce, že jo, kde seš kurva. Kdybys někdy, kdybyste měli nějakou akci, tak mě zavolej. Na můj kauzu se odvolával rád neoprávní odposlechy. Jako mě fakt? 3 měsíce odposlouchali telefon, kvůli tomu debilovi, tam to úplně vidí, že to v nich je, oni to v nich lejou jako od malička. Tam jsem byl jediný, já jsem si to dělal prdel a hajloval tam, ale... Zajímalo by mě, co si myslí o kauze Kudela versus Kamara. Ty jsi asi taky věděl, proč to dělá, že ho chtěl nějak jako vyprovokovat. Uvedlo se mu to, no. Ale... Máme pojede na euro. Tak koukáš na zprávu, tam někdo přepadne tyhle pumpu, tyhle někdo píchne nožem a maximálně 3 roky. A já, to máš 10 let, prosím. Máš vyšší sazbu. Tam byla to nějaká, ty vole, holka, která řekla, že není kluk ani holka. Neviděl jsi to? No to jsem viděl, no. Si vám se posadu, ty vole, to nastupu si do televize, proč tam pouštějí ty vole? To bych taky tomu národě jako pak nefandil, že ještě tam napíšou Martin Fenin 20 do závorky, kolik bereš, vole, přepálej to úplně, on nesmysl, 30 milionů. Namyšlený, vole, 20 letech si myslí, že může všechno, tak jako ono, tak pak jako ty lidi na straně se jdou do práce, koupí si ten blest, tak jako si řeknou, to je fakt ten, ale. Co plánuješ s Řeporyjema? Bude do Ligy mistrů první liga, kam je vytáhneš?